Kotlíková, nová mistrně České republiky mezi juniorkami v trojskoku v novém rekordu šampionátu a včera také v dálce, tak jaké jsou ty první pocity po dvou zlatech? Je to skvělý, absolutně jsem to nečekala a nemůžu být šťastnější. Pojďme začít tou včerejší dálkařskou soutěží, tam jste vyhrála posledním pokusem a navíc ještě museli rozhodovat druhé pokusy, ty nejdelší, tak zažila jste někdy něco podobného? V životě jsem nezažila, že bychom do finále postupovali tři se stejným výkonem a bylo to šílený. Dnes nový rekord šampionátu 12.98 až šestým pokusem. Jaká byla ta soutěž a co říkáte na až takhle dobrý výkon? Tak nečekala jsem to, ale jsem strašně ráda, že můžem závidět s divákama, protože po dvou letech je to skvělý. Vy jste loni tady utvořila nový rekord šampionátu mezi dorostenkami, tak těší to o to víc, že nyní máte oba dva. Tak vůbec jsem nevěděla, kolik je rekord šampionátu, ale samozřejmě, že to těší. Národní rekord v hale je 13.05, myslíte na něj, nebo prostě uvidíte, jak to vyjde? Tak uvidím, jestli půjdu ještě nějaký závod, ale nechám to. Příští rok? Příští rok uvidíme. Děkuju a gratuluju. Děkuju moc.